Kapitalismus je zdrojem morální patologie. Podle renomovaných odborníků, filozofů, psychologů a politologů je současné násilné uspořádání státu a lidské společnosti kapitalismus hlubokým zdrojem morálně patologického stavu. Proč? Podívejme se na charakter základního organizačního prvku kapitalismu na soukromou firmu. Americký politolog Robert Dahl před pár lety napsal, že tyto organizace, které jsou nesmírně důležité pro každodenní život drtivé většiny občanů, jsou přinejlepším systémem poručnictví a přinejhorším despotismu. Jiný americký politolog, Noam Chomsky, je nazývá soukromými tyraniemi. Zastánci současného systému mohou namítnout, že nespokojený zaměstnanec má takzvanou svobodu zvolit si jinou firmu, jestliže je u té nynější nespokojen. Ale z hlediska rozdělení moci uvnitř těchto organizací mezi nimi žádné podstatné rozdíly nenacházíme. Ať již se tedy člověk stává zaměstnancem té či oné firmy, je vždy podrobován tomu stejnému systému poručnictví, tyranizování a, jak víme od Karla Marxe, vykořisťování. Nejen ekonomické, ale i morální následky tohoto prodeje seba sama jsou katastrofální. Co se vlastně děje s podvědomím jedince podrobujícího se moci jeho zaměstnavatelů, kapitalistů a manažerů? Pochopení morálních důsledků tohoto procesu lze využít analýzy autoritářského charakteru od Ericha Fromma. Člověk, který přijímá moc jiného člověka nad sebou, si musí toto své podrobení nějak zdůvodnit. Pokud by to neučinil, žil by ve stálém sporu s vlastní sebeúctou, neboť jediný důvod této své podřízenosti by pak viděl ve své zbabělosti a neschopnosti vzepřít se a získat opět ztracenou svobodu. Aby unikl z této nesnesitelné situace, musí si vytvořit takovou její interpretaci, která mu umožní zachovat si alespoň zdání vlastní důstojnosti. Zdá se, že to je možné jen tak, že svému pánovi přiřkne vlastnosti, jež jej staví vysoko nad něj samého. To, co bylo prvotní, moc, se takto stává druhotné, odvozené. Ten, kdo vládne druhým, se náhle jeví jako mnohem dokonalejší, moudřejší, schopnější a tak dále. Sama moc se pak stává v této interpretaci nikoli v příčinou, jak je tomu ve skutečnosti, ale důsledkem těchto mimořádných vlastností. Stručně bychom mohli tento výklad, který je ve skutečnosti ideologií, vyložit asi takto. Protože tento člověk je o tolik lepší než já, je zcela přirozené, že rozhoduje on a já poslouchám. Avšak, jestliže přičítáme jinému takovou hodnotu, co zůstává nám? Uvědomme si, píše český filozof Milan Valach, že se nepoměřujeme s nějakou objektivně existující škálou hodnot, ale že vždy stanovujeme vlastní hodnotu v relaci s hodnotou ostatních. Ve vztahu k tomu, kdo stojí nad námi, můžeme jen říci, že naše vlastní hodnota je menší. A právě toto je pro tento vztah určující. Být méně je nyní ovšem totéž jako být nic. Abychom byli více než nic, musíme si buď zachovat schopnost revolty a čas od času ji uskutečnit, nebo najít jiný zdroj vlastní sebeúcty. V této linii moci jim ale může být jen někdo, kdo stojí níže než my. Naše vlastní hodnota se pak zachraňuje tím, že sami sebe vidíme jako někoho, kdo díky svým takzvaným mimořádným vlastnostem stojí nad tímto nám podřízeným člověkem, neboli má nad ním moc. Důraz se ovšem klade na vlastnosti jako na zdroj moci. Klasickým příkladem takovéhoto postoje je rasistické vyvýšení sebe sama nad lidi jiného etnického původu, který se často vyskytuje právě u lidí zařazených na nižších příčkách společenského žebříčku. Ale mohou to být i jiné projevy. Arogance,
a povýšenosti, které mají jen zakrýt a kompenzovat vlastní nedostatek sebeúcty a lidské hodnoty. S těmi se velmi často setkáváme právě po demontáži prvního moderního pokusu o sociálně spravedlivější společnost a po restauraci kapitalistických zákonů. Vidíme tedy, že zdroj morální patologie leží v samých základech kapitalistického systému. Jeho současná globalizační fáze vývoje jen reprodukuje tuto nerovnost na globální úrovni. Chceme-li čelit jejím důsledkům, musíme dosáhnout nápravy právě v této základní nerovnosti, v nerovnosti vztahu zaměstnance a zaměstnavatele. Jak psali američtí odboráři předtím, než byli zmasakrováni z řetězu puštěnou mafií. Podniky mají patřit pracujícím. Kapitány průmyslu si volíme, aby nám sloužili, nikoliv aby nám vládli. Avšak nesmíme zapomínat ani na politickou dimenzi tohoto problému. Zde je východiskem prosazování prvků polopřímé a přímé demokracie do parlamentního systému. Jen tak mohou mít vznikající nadnárodní struktury typu Evropské unie šanci na prohloubení demokratického charakteru. Bez toho totiž není možné čelit hrozivé síle globálního finančního kapitálu. Je tedy nutné mít odvahu demokratizovat demokracii a překročit hranice národní solidarity směrem k solidaritě širší, evropské a globální. Abychom si dokumentovali, k čemu může vést kapitalismus, nahlédněme do nitra mladého člověka, který studoval vysokou školu. Jde o jihokorejského studenta Cho Sung-hua, který postřílel na univerzitě ve virginském Blacksburu 32 lidí. Měli jste stovky miliard šancí a způsobů, jak zabránit dnešku, ale vy jste se rozhodli prolít mou krev. Zahnali jste mě do kouta a ponechali jste mi jedinou možnost. Byla to vaše volba. Teď musíte žít s tím, že na vašich rukách ulpěla krev, kterou nikdy nesmijete. Měli jste všechno. Vaše Mercedesy vám nebyly dost, vy spratci. Vaše zlaté náhrdelníky vám nebyly dost, vy snobové. Vaše svěřenecké fondy vám nestačily. Nestačily vám vodka a koňak. Všechno vaše hýření vám nestačilo na ukojení vašich požitkářských potřeb. Vandalsky jste devastovali mé srdce, znásilnili mou duši a podpálili mé svědomí. Mysleli jste, že dusíte život jednoho patetického mladíka. Díky vám umírám jako Ježíš Kristus pro inspiraci generací slabých a bezbraných lidí. Víte, jaké to je, když vám plivou do tváře a cpou svinstvo do krku? Víte, co znamená kopat si vlastní hrob? Víte, jak se cítí někdo, kdo má prořízlé hrdlo od ucha k uchu? Jaké to je být upálen zaživa? Víte, co zažívá člověk ponížený a napíchnutý na kříži, který vykrvácí k smrti pro vaše pobavení? Nikdy jste ve svém životě nezažili ani trochu bolesti. Chtěli jste vnést tolik utrpení do našich životů, kolik jste vnesli jenom proto, že jste mohli? Nemusel jsem to udělat, mohl jsem odejít, mohl jsem utéci, ale ne, už jsem nemohl dál. To není pro mě, pro mé děti, mé bratry a sestry. Udělal jsem to pro ně. Když přišel čas, udělal jsem to. Musel jsem. Tak takovou hrůzu plodí kapitalismus.